Teď jsem vystoupil ze staré X5, ujel jsem s ní nějakých 650 km, než jsme se dostali mezi alpský vrcholy a musím říct, že mi to auto pořád přijde být dokonalý. Leze tu dokonalost, ještě zdokonalit. Dají se hranice úspěšné říše X5 ještě rozšířit. Než potěšíme srdce řidiče, budeme se věnovat zadkům případných spolucestujících. Zadní sedadla jsou už ve standardu dělena v poměru 40:20 a na 40. Máme tady polohovatelná opěradla a celá lavice se dá posunovat zhruba o 8 cm. Pokud je někdo bořek ploditel a naflákal si 4 děti, nemusí se obávat, protože se dají přikoupit další 2 sedadla tady dozadu do kufru. Jsou to nouzovky pro osoby do vzrůstu 150 cm, ale zaplať pánbůh za ně. Výhodou je, že ta sedadla mají svoje samostatné samonavíjecí pásy. A když už jsme tady u toho elektrického víka, tak to je ve standardu všech X5 a poprvé se dá ovládat tlačítkem z místa řidiče. Všechny X5 budou vybaveny 8stupňovou automatickou převodovkou. U většiny motorizací šel nahoru výkon, ale dolů šly emise a spotřeba a zlepšila se jízdní dynamika modelů. Například u pravděpodobně nejprodávanější verze 30D šel výkon nahoru o 13 koní, spotřeba se snížila o 16% a pozor, zrychlení z 0 na 100 je lepší o 0,7 vteřiny, což je markantní zlepšení. Já se tady klikatím po alpských serpentinách s verzí 50D v úpravě od M-Performance. Tam je výkon 380 koní, je to naprosto famózní. Díky snížené hmotnosti máme i my lepší zrychlení z 0 na 100. Ne už tak dramatický o 1/10 vteřiny, ale i to bude na křižovatce znát. Navíc se tady dá využít sportovní funkce launch control, kdy to vyťavíte z nuly jako do nesmyslu. Takhle. A to auto ten protiproklus má upravený tak, že je maximálně efektivní. BMW samozřejmě nabízí řadu jízdních režimů, komfort, sport, sport plus. Co je zajímavý, je jízdní režim EcoPro. Ten není novej, ale jsou v něm začleněny nové funkce. Tak předně. V rychlostech od 40 do 160 v okamžiku, kdy dám nohu z plynu a nebrzdím, tak se vyřadí a já jedu na neutrál. Což je výborný. To auto nebrzdí motorem a šetří to palivo. Druhá věc. EcoPro je aktivně spojeno s navigací a v okamžiku, kdy je přede mnou zatáčka nebo se blížím k obci, tak mě to auto řekne: Pepíku, ty vole, ty jedeš rychle, Uber, dej nohu z plynu, za chvilku je velká zatáčka, stejně bys brzdil. Když budu poslouchat tyhle ty rady, tak prostě dám nohu z plynu, před zatáčkou nemusím brzdit, přijedu do vesnice, mám na tachometru 55, vím, že se u těchto aut samozřejmě nehraje super extra na spotřebu, ale je to fajn, jsou to prostě skvělé věci. Poprvé v historii může být X5 pouze s pohonem jedné nápravy. To bude platit pro verzi s motorem 28D, tedy nejslabší výkonovou verzi. Ten důvod je jasný, ne všichni potřebujeme 4kolku, navíc ta 2kolka bude mít super spotřebu, nízký emise a taky nejvstřícnější cenu. Moment, já si něco změřím. Pojď se mnou. Mám pocit, že ty ledvinky už dávno nejsou ledvinky, ale to jsou sloní ledviny velký jako bejk. Je to přitažlivý prvek v designu toho auta. Úzce navazují na krásný čelní světlomety s 3D architekturou. Poprvé ta světla mohou být kompletně s LED technikou. Mnohem lepší je aerodynamika nové X5. Věnujeme se 2 detailům, jako je proudění vzduchu kolem kol a brzd, jeho odvádění, nebo vůbec poprvé u BMW se objevuje tady tenhle ten černý plastový prvek pod střešním spoilerem. Takových blbostí byste tedy napočítali desítky a každá tahle ta blbost má samozřejmě vliv na výslednou aerodynamickou čistotu. Samostatnou kapitolou jsou jízdní asistenty. To auto je nabušeno pomocníky, kteří hlídají vaši jízdu. Výhodou u BMW je, že pomoc těch asistentů
je vlídná, je taková milosrdná, nejsou to žádný panický reakce, který by ten vůz najednou nečekaně dělal. Další novinka, head-up display. Má mnohem větší plochu než kdykoliv dřív a kromě toho, že ukazuje rychlost a navigační údaje, na něm teďkom nově můžete vidět třeba svůj telefonní seznam nebo údaje ze zábavního systému. Teď myslím třeba, jaká skladba vám hraje a tak dále, a tak dále, a tak dále, a tak dále. Pomocí 4 výbavových paketů lze vnitřek X5 upravit buď víc do luxusu nebo do sportovna. Nebude to ale zadarmo. Vaše konto se odlehčí o dalších 120 000 korun. Absolutně rafinované je vnitřní osvětlení v novém modelu X5. Ovládáte ho a nastavujete v menu palubního počítače. Můžete volit barvu oranžovou, modrou, bílou nebo kombinace všech tady těch barev a mně to přijde výborný. Palubní desce vévodí volně stojící víc jak 10palcový centrální displej s vynikající grafikou. A já volám aleluja z jiného důvodu, a to proto, že se zvětšilo kolečko ovladače eDrive. Už to není taková mini sušenka jako dřív, ale poctivý koláč, který padne do ruky. Ta změna je tady taky z toho důvodu, že horní část funguje jako touchpad a já tady třeba mohu psát a zadávat příkazy pro navigaci. Auto může fungovat jako vaše mobilní kancelář, můžete si tady synchronizovat poštu, kalendář, diktovat poznámky, abyste na něco nezapomněli. Třeba, abych nezapomněl, musím koupit 2 rohlíky, 1 chleba, 3 párky a toaletní papír. Pokud zprávu nadiktujete v angličtině, auto ji umí převést do textové podoby a vy ji můžete poslat jako mail nebo SMS. Lexus sice nemůže X5 konkurovat co do jízdních zážitků, je ale o 400 000 levnější. Nabídne taky pořádnou porci výbavy a díky hybridnímu pohonu i nižší spotřebu paliva. BMW však nebude o moc horší. Navíc na silnici i v terénu nechá RX daleko za sebou. Mercedes již delší dobu ignoruje vývoj superdýzlu. Proti X5 M50D musí proto nasadit benzínový top model 63 AMG. Ten sice bavorák rychlostně převálcuje, radost ale majiteli zkazí o polovinu menším dojezdem na plnou nádrž paliva. Ani Range Rover Sport nemá k vrcholné X5 srovnatelnou verzi. 300 koní jednotky SDV6 však bude většině zákazníků stačit. Cenová úspora oproti bavoráku činí zhruba 120 000 korun. BMW vám ale za ně naservíruje o třídu lepší jízdní výkony. A máme tady i slibovaný výlet mimo silnici. I s ním jsou spojeny novinky. Všechny modely s pohonem všech kol, výjima teda toho jedinýho 28D, což je jenom dvoukolka, mají nový zobrazení toho, jak se ten systém chová. Vidíte, jak který kolo zabírá, vidíte taky, jak jste nakloněni a pod jakým úhlíčkem to máte na bok a zepředu dolů. Fakt krásný, hezký, rád se na to dívám. Já jsem myslel, že v případě X5 se v podstatě už nedá kam jít, ale mýlit se je lidské. BMW s novou X5 objevilo podobně jako Columbus absolutně nový kontinent a konkurentům bude sakra trvat, než k tomu kontinentu novýmu na těch svých bárkách doplujou taky. Odhaduju to, že to zvládnou možná tak v příštím desetiletí. BMW X5 nové generace. Dokonalost se vyvinula k super dokonalosti. Oni prostě mají v tom reklamním sloganu napsáno radost z jízdy. A je to jeden z mála reklamních sloganů na světě, který nelžou.